Dobré ráno, dobré poledne, dobré večer, dobrou noc. Jedno, kdy nás posloucháte, mé jméno je Martin a já vás vítám u další epizody podcastu Gay Guys. Mým dnešním drahým hostem je Robert Paulát, ahoj. A já vás všechny zdravím, ahoj. A my se dneska budeme bavit, nebo téma dnešní epizody je zejména mužská krása. Ženy teda se omlouváme, ale ty dneska necháme lehce bokem. To takhle na začátku si to jako vymezíme. Není to ze žádný zášti, ale zkrátka téma jsme si vytyčili vyloženě pánské. A budeme probírat vlastně, co to je mužská krása, co to pro tebe je mužská krása, co je to obecně, co muži třeba podstupují pro to, aby byli hezčí. Ano. Co je vlastně obecně ta krása, jak to ty jako vidíš, co, protože jsi majitelem plastické chirurgie, ano, kliniky. Klinik, přesně tak. Tak co nabízíte, no, a co muži třeba nejčastěji využívají. A celý to dáme ještě do porovnání, jak je to v tom LGBT, gay nebo queer světě. A pak můžeme říct v tom heteráckým, mainstreamovým nebo skákat v tom zbytkovým. Ano. Ne, že bychom se v tom úplně jako rejpali, ale mně přijde to srovnání strašně zajímavý, protože ten tlak na tu mužskou krásu, zejména v gay komunitě, je stále velký. Ano. A my už jsme to tady v mnoha epizodách řešili z pohledu různých jako skupin, třeba medvědích skupin, z pohledu skupin mužů, kteří se snaží třeba nabrat váhu. A já, když jsem potom nad tím přemýšlel, tak říkám, to potřebuji přesný opak. Potřebuji jako opačnou stranu toho spektra. Potřebuji českého Kena, tak jak se ti přezdívá. A na to konto jsem teda pozval Roberta, jsem rád, že si pozvání přijal. Děkuji ještě jednou. Teď se na to podíváme z té druhé strany, z té druhé strany toho spektra. Tak mě by zajímala tvoje první otázka na mě. Máš přezdívku český Ken, jak jsem říkal. Ano. Jak moc je pro tebe vzhled důležitý? A pro mě vzhled důležitý je, protože vlastně pracuji v tomto oboru a už od začátku, od toho, kdy jsem se vlastně narodil, tak byl velký tlak mé rodiny na to, aby jsme vypadali se sestrou dobře, což bylo trošku nezdravé z důvodu, kdy vlastně v 17 letech už jsem začal dělat modeling a vlastně moje maminka mě donutila jít na první plastickou operaci a to byla operace rinoplastika, což je operace plastická nosu. A v té době se to dělalo ještě v lokální anestezii, takže si dovedeš představit, když vlastně tě přivedou na sál a začnou tě tam sekat různýma dlátičkama a trhat nosní kůstky a skládat tam ty chrupavky a tak dále. A je ti 17 a vlastně všechno slyšíš a nespíš, nejseš v narkóze. Byla to moje nejhorší bolest mýho života, ale musím říct, že překonal jsem to a nebyl jsem stále spokojený. A šel jsem nakonec v 18 po roce ještě na další operaci. A to byla zase operace nosu, protože se prostě to tak nepovedlo, jak by mělo. A pak jsem začal obrovskou kariéru modelingovou. Takže určitým způsobem, že když moje matka mi řekne, hele, přibíráš, anebo stárneš, anebo prostě nevypadá, protože je velmi upřímná a pomáhá mi tím, protože ostatní mi říkají všichni, vypadáš skvěle, nepotřebuješ prostě hubnout. Jasně. Tak ona je upřímná a řekne mi, víš co, stloustnu se. Takže co je pro mě krása? Pro někoho já nemusím být vůbec přitažlivý. Absolutně. Můžu být pro někoho anti. Já mám naopak rád právě přirozenost a k tý se jde i v té plastické chirurgii, ale to pak potom jako rozebereme. Takže já mám rád to opravdu chlupy, fousy a když se někdo neholí a když je prostě chlap chlapem. Výborně, ale ty jsi přesně opak, ty jsi hladce oholen, nevím, jestli máš chlupy pod košilí, tak to úplně jako nekoukám, takže ne, sám sobě se třeba líbíš, nebo jak vnímáš sám sebe? Já se mám rád. To je taková klišácká odpověď. Já se mám rád, ale když vím, že něco eventuálně můžu poupravit, ale dneska je opravdu ten trend, že bychom měli vypadat přirozeně, že by to nemělo být vidět. Měli bychom vypadat, když navštívíme plastickou chirurgii nebo estetickou medicínu, protože to jsou dva obory. Neinvazivní a invazivní. Máme tady operace, ale máme tady procedury, které můžeme udělat během opinové pauzy. Takže pro mě je
anti-aging asi v mém věku asi to nejdůležitější, vypadat svěže. Já už se nechci předělávat, já nechci vypadat jinak, já nechci změnit svoji identitu, já chci vypadat jako Robert Povlat. Já jsem se tak narodil, vlastně jediná plastická operace, kterou vlastně já mám, je vlastně ta operace nosu. To je všechno. Jinak žádnou teda. Tak, to jak říkám, v rámci anti-agingu v tom případě, ano, třeba spodní víčka a tak dále, protože už to bylo prostě tak na takové hraně, jako... Robert, možná jedna otázka na tělo. Já vždycky, než začínám podcast, tak většinou mám takový jako otázky na tělo. Já jsem dneska umyslně vynechal, ale jednu si neodpustím, a to je, kolik je ti let. Kolik mi je let? Tak teď mi je 45. 45. Jdeme na 46. Tak, jdeme na 46. Teď lidi moc nevěří, ne? Nebo jo? Nevěří, ale většinou já říkám, já miluju, když provokuju klienty na své klinice a říkám jim, že mi je přes 50. Oni říkají, vážně, tak to chci taky. Tak já říkám, tak jo. Už ale určitý business model. Co je teda ta přirozená krása? Protože ty jsi říkal o tom, ano, že je třeba být přirozený a přirozeně krásný. Ano. Ale to, když mě budou tady nebo nás poslouchá mnoho posluchačů, tak si myslím, že první myšlenka, která je napadne, že přece ve chvíli, kdy do toho těla nějak zasahuje, ať už třeba jemně, což bude jako třeba ten IT aging, nějaký jemný takový, co já vím, nerozumím tomu, a ne třeba nějakýma velkýma operacemi, tak jsou to stejně zásahy a nemusí to vnímat jako přirozenou věc. Hele, a jsou to zásahy, které jsou vlastně tělo vlastní. Takže my vlastně, když vpravujeme a vlastně jakoukoliv látku, jsou to peptidy, jsou to vitamíny, je to tvoje vlastní plazma, takže odebereme krev, dáme ji do centrifuky, potom ji smícháme třeba s kyselou hlinovou a uděláme refresh obličeje. Tím pádem vlastně do sebe nedává žádnou chemii, není tam prostě nic, co by nebylo tvého, a ten obličej vypadá, že si přijel prostě akorát dovolený a prostě dobře se vyspal. My prostě neměníme. Měníme obličeje, když si někdo přeje, protože v dnešní době je velký boom konturingu, takzvaného male konturingu, což znamená konturace obličeje, mít maskulinní obličej, což znamená mít velmi mít ostrou čelist, mít ostrou bradu, širší bradu, protože ženy mají do takého vlastně srdíčka a vlastně diamantu, u chlapu by měla být rovná a prostě čelist by měla být velmi prohnutá a doopravdy být vidět. A máme samozřejmě takzvané více feminní gay komunitu, která právě je jedno, že to je vidět, a tím pádem, když chtějí větší rty, tak jim ty větší rty uděláme. Ale umíme udělat gentlemana, který je z gay komunity a vypadá, že úplně prostě macho, jo, který bych se nikdy nenechal nic udělat prostě, nebo bear a tak dále, ale chce trošku zvětšit rty. A my moje zvětšíme tak, že to nikdo nepozná. Že má jenom lehon se třeba zvětšit. Takže vy to jenom tak jako podtrhnete to, co my, pán přeje. Ano, podtrhneme tvoji vlastní krásu. A právě, víš, někdo má rád bears, někdo má rád craft, někdo má rád SM, někdo má rád tohle. A je to i v tom, jak ten druhý vypadá. A máš partnera a ten prostě chce, aby si měl, já nevím, prostě bříško, jo, a miluje ho a nechce, aby si šel na liposukci. Ale třeba ten partner, a to se nám stalo, teda ten klient, ten ji chtěl a on si nechal teda udělat tu liposukci toho bříška a ten partner se s ním rozešel. Protože bez bříška už ho nechce. No. To je dost možné. A to je právě, protože ten vzhled tak jako důležitý. Já bych se strašně rád vrátil k tomu, ty jsi mluvil o tom konturingu. Ano. A říkáš, muž by měl mít širokou, rovnou bradu. A teď tady tu výraznou čelist. No. Ano. Jako, proč? Nebo kde se bere tahle ta myšlenka? Maskulinita. To je ta maskulinita, kde si myslím, že to už je historicky dáno, že prostě ten obličej muži mají opravdu samozřejmě jiný než ženy. A ta maskulinita je v tom už, jak se narodíš. To je takzvané zlaté rátio, které je vypočítáno, že žena má třeba mezi nosní dírkou a rtem mít správně 1,2 cm. Muž má mít mezi nosní dírkou a rtem 1,5. To je geometrie, to je opravdu už vypočítané matematicky, co je vlastně, kdo je
prostě perfektní v dnešní době. Je to pořád stále Brad Pitt, který stáhne z Grácie, ale už má udělaný facelift. Ale má ho udělaný jako deep plane facelift a vypadá jak před lety, ale nevypadá uměle. Dneska nechceme vypadat jako Ken. Dneska chceme vypadat tak, jako jsme vypadali před lety. Uhum. Takže vlastně jako zastavit čas? Ano, přesně tak. A proč teda dneska nechceme vypadat jako Ken? Tobě říkají český Ken, máš tu přezdívku, tak to je trošičku v rozporu. Hele, je to z toho důvodu, že zaprvé český Ken, anebo Ken, vznikl před lety v Americe, kde jsem chodil nakupovat tam prostě do potravin a už mě tam prostě zdrbili Hi Ken. Pak už přišli novináři v České republice a zeptali se mě, kolik mám plastických operací, tak jsem řekl, že mám udělaný botox a nějaký anti-aging, ale vlastně operaci nosu. Napsali 43 plastických operací, tím pádem a jsem se dostal ten den do CNN Times a vlastně začali mě zvát do různých show, co se týče plastické chirurgie a s ostatními Keny do Hollywoodu. Kdo se nedostane do Los Angeles? A já jsem si vybudoval značku český Ken. Samozřejmě naše klinika se jmenuje Ken Clinic, ale už tam samozřejmě lékaři a včetně mě jako majitele a ředitele kliniky a doporučujeme, že anti-aging a neměnit se je vlastně to nejdůležitější, protože některé operace jsou nevratné a takové ty extrémy jsou, ale já se snažím, aby naše klinika vnímala tvoji jedinečnost a nepředělávala se. S čím tam chodí muži nejčastěji? Co chtějí vlastně na sobě jako měnit? A vnímáš nějaký rozdíl mezi tou gay populací a tou mainstreamovou třeba? Ano, určitě je to, hele, u mužů je to pořád, jak jsem se teď se bude bavit, teda ono neinvazivní vlastních procedurách, což je stále ten contouring, který jsem ti říkal, ale pak anti-aging, což znamená teda botox, toxin, ale botox je značka od Allerganu, toxin je celá škála vlastně, produktu, který zamezuje vrázkám a tak dále. A děláme spoustu různých biostimulací. Dneska je největší trend, že se píchne z jednoho bodu biostimulace a během 14 dnů ti ten obličej začne mládnout, protože začne vytvářet svůj vlastní kolagen a dokonce má funkci, kde svalstvo se začne prostě ten epidermis a svalstvo se začne krásně regenerovat, včetně tvojí vlastní kostry. Takže ty si píchneš jeden biostimulant a ten biostimulant doopravdy udělá prostě zázrak. Chlapi chodí na liposukce. Pak máme tady doopravdy jednu zdravotní věc a to si musíme říct a to je gynekomastie. A spoustu mužů trpí gynekomastie, což je zvětšení prsní žlázy. Buď to je to samozřejmě způsobeno žlázou, protože má někdo více estrogenu, anebo také používá třeba eventuálně právě hodně testosteronu a tím pádem, jako, protože to jsou steroidy, tak dochází k takovým těm dámským prsům a my jim vracíme vlastně tu možnost a vlastně z těch ženských prsů uděláme prostě pánská prsa. Takže určitě je to na prvním místě, co se týče operativy, gynekomastie, liposukce. My jsme dělali největší biznis během covidu, kde se všichni přežírali a prostě potom najednou přišli, protože jsme zdravotní zařízení a jsme vlastně nejenom, že jsme schválené zdravotnická organizace a plus plastická chirurgie, tak jsme mohli být právě během covidu otevření na rozdíl od kosmetických salonů a kadeřnictví, což mi trošku přišlo nefér, protože se stále jedná o estetiku, ale tím pádem, že lidi byli doma na home officech a tak dále, tak nám hezky tloustli a my jsme potom krásně odsávali. Takže u mužů... Krásně odsávali, to zní úplně, pardon, že říkáš, že to řeší, to zní úplně, já si to jenom představím, ty jehly a ty. Ale je to super. Úplně se celý svírám a krásně odsávali. Ale je to super. Vůbec nic necítíš, protože je to pár vpichů, kdy my děláme vlastně liposukce i tři oblasti, jako v lokální anestezii. Tím pádem ty, když prostě potřebuješ udělat bříško, my tomu říkáme 360, udělat bříško boky a madla lásky, tak to dobereme udělat, že ti dáme jenom prášek, který se jmenuje Dormicum a ty jsi takový jako v dobrý náladě, asi jako jsme my dva teď zrovna. A vypadá, že jsme se vzali taky, že jo? A takže bych to bral tak, jakože necítíš vůbec nic, naopak pan primár si strašně rád popovídá během té operace. Nikdo, kdo není zvyklý na prášky a na alkohol, tak nám usne.
do lehkého spánku, kdo je zvyklý na prášky a na alkohol, tak se směje. A já třeba musím teda přiznat ještě, že jsem teda vlastně měl jednu plastickou operaci, ale já teda jako liposukci neberu jako plastickou operaci, tak mám liposukci za sebou toto léto a nechal jsem si udělat takzvanou 360, což znamená, že se necháš odsát kolem dokola. I když cvičím a i když dělám různé věci a tak dále, tak prostě napsal jsem se do diáře, kde pan primář vůbec nevěděl, koho bude operovat, a ráno přišel a říká, kdo jde, a říkám, no jdu já. A říkal, tak do vás jako nešťouknu, a říkám, ale šťouknete, a už jsem byl na operačním sále. Takže jste jako odsáli, není skoro co? Nebo bylo, bylo co, ale to byl takový, já tomu zase říkám, to byl takový contouring. Konturing. Konturing. No, takže vlastně, taková konturace. Tady jo, se jako dozvíme, že je to víš, hodně... Jako, já jsem si nechal tady jako udělat i vlastně třísla, a když si to necháš tady hezky odsát, a i tady, tím pádem, jako ono se ti i zvětší na pohled. Penis. Ano. Tak. Jistě. Takže to je úhlo pohledu. Jo? Takže teď vidíme, že co je plastická operace nebo chirurgický zákrok, co je teda dle slova Roberta jenom contouring, trošičku přiocejeme třísla. A co, počkej, teď k ní musím říct, ale to jsem teda nepodstoupil, takže když my ocejeme a někdo potřebuje právě naopak třeba zvětšení penisu a nastálo, člověk k tomu se dostaneme později, tak my můžeme přetistit ten tuk a ten tuk tím můžeme právě fatgraftem dát třeba právě buď to do srdečku, anebo právě třeba to obličeje, když někdo potřebuje právě udělat ten konturing. Trošku nedůcat. To opravdu se tím dá udělat i ta brada a tak dále, protože ty ostatní materiály mizí během 12 až 24 měsíců. Za to tvůj vlastní tuk zůstane 70% tobě. Takže my to potom stříkneme do penisu a tam ten penis je potom pěkný. Takový macatější. Macek. Macek, výborně. To jsme ale úplně odbočili od toho, na co chodí teda ta gay klientela. Takže. A na co chodí třeba ta mainstreamová, řekněme, nebo tak, většina. Ale jsou to u mužů, u gay klientů, neinvazivní zákroky, jsme říkali, konturace, rty a anti-aging, lasery, biostimulace, mezoterapie, biorevitalizace, je toho strašně moc. Ošetření očního okolí, tmavé kruhy pod očima a tak dále. Všechno umíme udělat v jednom. Dáme ten, prostě ten obličej se doopravdy krásně opíchá, já miluji píchat. A když jako prostě vidím, že to někdo umí, jako tak se nechám opíchat taky. Takže... Stále jsme na obličeji, ano. Stále jsme na obličeji. A taky tak tomu říkáme, že máme s paní doktorkou a že máme píchací pátky, takže se pícháme spolu. Výborně. A ta většinová společnost, tady to si mluvil teda o té gay klientele, a ta většinová společnost, je to stejný, nebo jsem v tom rozdíle? Na jednu věc, a to jsou samozřejmě teda jako pořád jako oční víčka. A to je i teda, musím říct, že z funkčního hlediska, že když někomu padnou ty víčka prostě a už skoro na ně nevidí, tak to není o tom jako vypadat dobře, ale prostě jako můj tatínek šel teda v 78 letech, ale prostě jako pokud geneticky ty oči jsou spadlé, tak se prostě musí jako prostě říznout a vzít tam prostě pár milimetrů, aby se krásně zase to oko otevřelo, aby nebyl ten unavený výraz nejenom vzhledově, ale i funkčně. Protože pak člověk skáká, mu to brání ve výhledu, řekněme. Jasně, tak. Je nějaká partie, kterou by si na sobě ještě vylepšil? Nebo nějaká partie, se kterou nejsi třeba spokojený? Ale já už jsem se začal mít rád, jako, takže tím párem, jako když se máš rád, tak nemáš potřebu, jako vářová kobyla chodí bosa. Takže já v poslední době na své nové klinice, které my máme tady kliniku 6 let, ale teď jsme otevřeli kliniku vedle Paládia, takže jsme skoro součástí Paládia, máme nádherný výhled na celé náměstí republiky a má to tam, je to dům z 18. století a je to dopravy fakt, má to atmosféru, že si připadáš jako kdyby si přišel do hotelu a chtěl si tam dát drink, tak vypadá jako prostě naše lobby, my tomu říkáme lobby, pak máme čekárnu a pak už jsou ty ambulance a operační sály, ale prvně je to o tom, jako, že si tam prostě s tebou přijdu popovídat, dáš si tam se mnou kávu a nebo eventuálně skleničku vína a prostě jako na pohodu. No a teď jsem zapomněl, Jestli by si na sobě ještě něco změnil. Tak,
A to je to, že jak těch klientů a konzultuje a bavím se s nima, buď to je to, jsou to lidi z gay community, anebo jsou to muži, ženy a tak dále, tak potom zapomínám na sebe. Tím pádem jako prostě třeba jednou za čas, prostě, když skončím po práci a mám na to ještě čas, tak si něco píchnu a nebo nechám někoho opíchat mě, anebo si to vezmu domů a říkám, naše party jsou velmi avantgardní. Bože, výborně. Hodnotíš lidi podle vzhledu? Absolutně ne, protože jako ze začátku někdo se ti třeba nemusí vůbec líbit a nakonec potom v něm poznáš úplně ten pravý opak a začneš mít rád to, co se ti na něm nelíbí. Takže ano, já to beru když z profesionálního hlediska, tak už v těch 17 letech jsem jezdil ještě jako student střední školy, než jsem začal studovat vysokou školu, tak byly ty ruský metra a tam byly ty lavice naproti sobě, takový ty vínový a já jsem se na ně díval na ty lidi a už jsem si v těch 17 letech říkal, co bych na nich upravil. Dneska je to jinak, já se snažím jako, a to teď je trošku kontraproduktivní k mému zaměstnání, já se na každém snažím najít právě tu věc, která jako je výjimečná. Nebo osobitá. Ale na druhou dále, když vidím, že ten můj přítel nebo můj kamarád a o to stojí, tak to s ním samozřejmě proberu a navedu ho na to a řeknu mu, ano, je to správně, měl by si do toho nestojít, když tě to trápí a myslíš na to tak často a tak dále a udělá ti to hlavně, to nedělej pro partnera nebo pro přítelkyni, když to je gay, tak samozřejmě pro partnera nebo pro manžela, tak nebo pro vůbec gay komunitu, vůbec jít ven a cítit se dobře, tak to neděj, protože to musíš dělat pro sebe. To mi bereš úplně otázku z úst, jestli vlastně ta motivace je se zavděčit tomu okolí, ať už je to partner, manžel, a nebo jenom zkrátka ta komunita, nebo vůbec ta společnost, můžeme úplně takhle špatně, obecně. Je to špatně, protože většinou, tím můžu říct, a nám se teda naštěstí za všechny těch 6 let nestala jediná komplikace. A mini komplikace se stávají vždycky, ale říkám komplikace, která by byla nějaká závažná, která by se musela reoperovat, nebo něco takového. Ale vidím, že když ten člověk to chce sám pro sebe, tak se úplně jinak hojí a má to v hlavě úplně jinak nastavené, než když to dělá právě pro někoho. Jo? A vlastně on to sám nechce. Takže ta psychosomatika je strašně důležitá, protože prostě když si to přeješ, jako já jsem si přál, i když mě ta máma teda donutila na ten nos, ale já jsem si přál mít jako jiný nos a tak dále, protože jsem věděl, že prostě potom už to bude ne perfektní, ale bude to tak, jak si představuji a také potom jsem taky mohl mít jako více kšeftu a dopravdy mi to fakt jako frčelo, tak myslím si, že s tím starým nosem bych takovou kariéru neudělal. I když právě anomálie a naopak defekty a takové věci, které jsou, kdyby si představil třeba, já nevím, Karolínu Kurku, jestli víš, a modelku, to je jedno, nebo Teresu Maxovou, která má dlouhý nos prostě a ona najednou by měla pršák malej. To nejde. Prostě. Takže i ty právě věci, které jsou naopak mimo to zlaté rádio, o kterém jsem se bavil, dělali tebe právě v charismatickým. Proto vypadáš, a proto přesně, proto se mi líbíš, víš. Já děkuju, výborně. Lidi podle vzhledu nehodnotíme, teda jsme si řekli. Ale zároveň přeci se to strašně prolíná s tou prací, protože vy potřebujete tam mít, nebo ty potřebuješ tam mít ty lidi, kteří chtějí být krásnější. A další, to je přeci strašně tenkej let s nima o tom jako diskutovat a zohlednit ještě právě všechny ty motivace, jestli je ta motivace pro ně. Co když přijde někdo s něčím, co vlastně jako trochu nedává smysl? Jak s tím pracuješ? Velmi často se nám to stává a já vidím právě zase naopak ty chyby na jiných částech obličeje, nebo
nebo těla. Takže začínáme vždy konzultovat, protože samozřejmě celý můj tým, my máme vlastně 6 lékařů u nás na klinice, 3 dermatology, kteří dělají neinvazivní věci a 3, kteří řežou a dělají tu plnou plastickou chirurgii. Konzultují tak, že vždy dostane pacient nebo klient, dostane zrcátko a lékař se ho zeptá, co vám na sobě vadí. A nikdy doopravdy někdo přijde, kdy tam bych to předělal úplně všechno a dovedl bych s týmem udělat doopravdy jako krásný, pro mě krásný obličej. Zase se bavíme, pro někoho to může být zase jako naopak. Tak si se začne stěžovat, že má jednu tečku bílou pigmentovou pod okem, kterou jsem si já vůbec nevšimnul. Takže já se nesnažím upsellingovat, ale řeknu, víte co, já jsem si třeba té bílé tečky nevšimnul, ale pojďme si popovídat o tom, že vaše pleť je v takovém stavu, že vlastně nemusíte mít dokonalé rysy, ale pleť by měla být zdravá, měla by být sametvá, měla by být vyživená, měla by být juicy, jak říkám, měla by být mladistvá, měli bychom jí prostě dodávat. Já třeba nikdo mi nevěří, že nepoužívám krémy. Já nepoužívám krémy. Prostě pro mě je to zbytečnost. Já si umyju obličej mejdlem a prostě umyju si vlasy. Já, co se prostě nepíchne do toho obličeje, nebo potom máme neinvazivní úplně věc, což je chemický peeling, který se jenom natře na obličej, se tře po 10 minutách, se neutralizuje vodou a za týden se ten obličej krásně vyloupne a nebo jsou lasery. Ale drahé předražené krémy teď mě nebudou mít rádi kosmetické firmy. Absolutně, když už, tak hydratuju svoji pleť, že si koupím v DM-ku a hydratační krém, který si třeba eventuálně jednou za čas natřu na obličej, když cítím, že moje pleť je suchá. Takže běžný krém vlastně ne, takže ty jdeš do toho vyloženě jako ale zevnitř. Jednou, ano, zevnitř, protože vím, že zevnitř to dopravdy funguje, ale jak jsem říkal, nepřeháním to jako před lety, když jsem byl českým Kenem, dnes už je to tak, že to je třeba jednou za 6 měsíců, že si řeknu jednou za půl roku jako dentální hygiena, udělejme prostě, já nevím, něco, lepší. Odcházíme obličí. Od toho, jak jsem říkal, dřív frčela kyselá hlodová výplně, dneska ten pillow efekt v angličtině, což znamená polštářový efekt, takových těch žen, mužů, včetně rtů a tak dále, je pryč. Dneska by si měl být grusy, ale jenom podtrhnout ty právě ty rysy, které chceš, anebo jenom se bavíme o tom, osvěžit tu pleť. Takže nebudeme vůbec měnit žádný rysy, necháme tě prostě, jaký seš, ale jenom ti řekneme, OK, chceš vypadat, že jsi byl prostě na wellnessu anebo fakt na tý dovolený a nikdo nic nepozná. Jenom tak jako opečovat, co se týká zejména toho obličeje. Ale nejsme kosmetický salon. Je to vždy jako opravdu medical devices, takže to může obsluhovat jenom lékař. Výborně. Pojďme se posunout přeci jenom k těm invazivnějším zákrokům, a to jsou ty liposukce. Já jsem vždycky slyšel, že to jako jednak, že to je složitý, že to jako bolí, že potom je člověk hrbolatej, že stejně ta kůže zůstane vytahaná. Ne. A potom jsem viděl na nějakých sociálních sítích, tuším tvé kliniky, že ve finále vy vytvarujete sixpack. Tak jak se tohle to má? A je to tak. Skutečně tak? Je to tak, je to samozřejmě a pro kouždy plastického chirurga. Když nemá někdo na zkušenosti plastické chirurgie, může ti udělat nerovnosti. A protože do bříška nebo kamkoliv se prvně vlastně aplikuje tu mesenní roztok, který má v sobě i anestetika, aby tě to právě nebolelo. Počká se 20 minut, pak se udělá milimetrový řez skalpelem, kde se protáhne ta kanila. Ty už necítíš vůbec nic. Já se tomu směju, protože jak říkám, já si přitom píšu e-maily anebo si telefonuju se svojí rodinou, takže absolutně tam není žádná bolestivost. Bolestivost, jestli nějaký diskomfort, tak je třeba druhý den, kdy se cítíš, jako kdyby si to přehnal trošku posilovně s břichem a co se týče nějakých sedulehů a tak dále.
Pak, a co je diskomfortem liposukce, je, musíš nosit 24 hodin stahující kompresivní prádlo, které dneska se už vyrábí od firmy Lipoelastic, tak decentní, že to vlastně pod tričkem nikdo nepozná nebo pod košilí. A to je prostě jediné, co vlastně jako je rekonvalescencí po liposukci. Co se týče tvé otázky na sixpack, tak tam zase teď jdeme, buď to tam máme že cvičíš a je tam nějaká maskulatura, což znamená, že tam to svalstvo je a my jdeme teda úplně až na ten sval. A pokud tam není, tak právě uděláme to, že ocejeme a pak to tam právě ten tuk zase nastříkáme a uděláme tam vlastně ten sixpack z toho tuku. Takže to je vlastně ne ze svalu sixpack, ale z toho tuku. Záleží, jestli máš sval nebo nemáš. No a v tom druhém případě je to teda takový tučný sixpack. Je to fake. Já jsem to nechtěl použít, použil jsem to sám. Je to fake. Je to ale fake. Ten zase teda vlastně jako, to musí být složitý, když pak člověk přibere, tak se ztratí zase. Ale ne, plus minus, co nastříkáme, tak jak jsem říkal, 70 až 80% tam zůstává, takže i když jo, přibereš, tak na tom břišku budeš mít ten sixpack. Takže já budu mít velké své vyklenuté břicho a tady takhle budu mít ty buchtičky. No, to je trochu creepy, není? Ale musí se držet. No, ale tak to už teda s tou přirozeností nemá úplně tolik společného. Ale co je přirozený, jako na druhou stranu máme tady jako freaks, jako a podívej se, co si nechají lidi dělat, třeba co se týče třeba, já nevím, tetováže, tunelů, nevím, máme tady piercingy v žaludu. Já tomu říkám vždycky Prince Albert, anebo ono se tomu říká jinak. Ne, vidíš, Prince Albert. Jo, vidíš, tak jsem docela vzdělaný. No to teda jo. Jeden z mých partnerů měl, ale už je to strašně dávno. Co, je to přirozený? Víš, no, co je dneska přirozený? Jako, to je právě ta otázka. To je ta otázka. Jako, takže ono mu někdo si nechá dělat i jako třeba jako rohy. Že jo? Nebo někdo si nechá udělat piercing. Můj kamarád byl v tetovacím studiu a chtěl se ho ukázat a řekl, já ti ukážu svého železníka a měl tam asi 40 piercingů od žaludu až po šourek. A to určitě není přirozený. Nicméně, když jsme v těchto místech, vy nově nabízíte i zvětšení. Ano. To si myslím, že je další velmi diskutovaná záležitost. Ano. Nevím, kde to vzniklo, všichni mají pocit, že větší, lepší. Já jsem teď nedávno, to teda odbočím malinko do podcastu Kinky Guys, natočil s jedním chlapcem rozhovor na tohle téma, kde jsme se bavili o velikosti, že to tak jako úplně není, proč on to tak teda úplně jako, byť byl majitelem extrémně velkého penisu, necítil, tak proč vlastně zvětšení penisu, je o to vůbec zájem? Jo, to je to obrovský poměr. Zájem. A můžu ti říct, že nejenom v gay komunitě, ale i v heterosexuální komunitě a strašně moc sportovců a hokejistů a fotbalistů, sportovců, kteří asi jsou velmi často třeba ve sprchách a vidí ostatní jako svoje prostě jako konkurenci nebo prostě z manšaftu nějaký kámošek, s kterými hrajou. Takže nemám máme jenom geje a máme heterosexuály, ale já se v tomhle tom já to trošku mám jinak. Já prostě, mě naučila maminka, ty nejseš jiný, proto já říkám normální a homosexuální. My jsme všichni normální. Jo? Takže jestli je to gay anebo jestli je straight, tak to nechci rozdělovat, prostě je to pro mě chlap. A prostě chlapi, co teďko jako chtějí, tak my chtějí mít prostě pořádný péro. A my ho umíme udělat během odpolední pauzy z jednoho bodu a bez anestezie, kde natřeba jenom lidokejnový krém a pak se tam vstříkne právě buď kyselá hornová a nebo máme potom kyselou polymléčnou. Tím pádem ten výsledek vidíš i hned, takže dovedeme zvětšit do opravdy do velkých rozměrů. A to se zvětší ale jenom do šířky, nikoliv do šířky do délky. A můžeme i do délky, co se týče žaludu, ale neřežeme, ano, máme i operativní samozřejmě
elongaci, která se říká elongace penisu, kde se teda naříznou vazy a tím pádem se vytáhne ten penis o 3 cm. Teď si bavím právě o ty mini invazivní gy, vlastně přijdeš jako goliči a necháš se ho prostě udělat a odcházíš už v přirozeném stavu jako prostě s velkou klobásou. Mm-hmm. Je to tak, prostě dovedeme udělat jako zázraky na počkání. Nikdo přichází s mini penisem a opravdu je za to šťastný, že má o ty 3 cm navíc. Mm-hmm. Jo. A nebo někdo přijde právě s penisem, kde bych vůbec nečekal, že to potřebuje a přijde na 3x, protože má rád extrémní velikost a třeba jeho partner taky. Mm-hmm. Takže je to boom v tom, že vlastně nejdeš do narkózy, nepíchá se tam vlastně ani anestetikum, jenom se používá ten anestetický krém a píchne se to od kořene a nebudu říkat to naši tajnou recepturu, jak se to dělá, ale píchne se to jenom z jednoho bodu a vlastně už jsou vyškolení lékaři tak, že během 15 minut vlastně odcházíš a máš ho. Mm-hmm. Jak dlouho to vydrží? 12 až 24 měsíců u kyseliny hyaluronové, která se prostě vstřebává, u někoho se vstřebává právě tím, že chodíš často do fitka a tak dále, takže prostě jako toxin, jako botox, jo, to je to samý, takže jde rychlejc pryč u někoho až třeba 5 let. Když tam dáme tuk, který odsajeme právě při té liposukci, tak to je navždycky. Tam zůstává 80% toho tuku. Při přirozeném stavu, tak máš pořád ten objem a když máš erekci, tak ten objem máš taky. Takže tam ten penis vypadá dobře, nebo je velký už, i když vlastně není v erekci. Mm-hmm, takže je to vidět vlastně jak v těch sprchách v tom fitku. Ano, přesně tak. Co je teda nejčastěji ta motivace? Jsou to ty sprchy v tom, dělají to vůbec ty chlapi třeba kvůli těm partnerům nebo ženským, nebo to dělají? Tam, Martine, vždycky se mě ptám, že to dělají pro sebe. Jo, že to doopravdy dělají pro sebe. Že když se podívají do zrcadla, když masturbují, když prostě mají jakýkoliv prostě to, anebo potom samozřejmě mají sex a jestli je to sex s partnerem nebo náhodný sex, tak je to prostě o tom, že najednou ukážou něco, co vždycky si přáli a najednou to mají. Mm-hmm. Jak ženy zvětšují prsa, muži zvětšují dnes penis. Mm-hmm. No, ale tak, málo prsa kdy jsme zvětšovali... měli teda, že by někdo chtěl zmenšit penis. To se nám... neměli. Ne. A to bylo zajímavé, protože třeba si troufám říct, že ten host té mé epizody by o tom možná skoro jakoby uvažoval, že tam ten to jako vhodnotil, takže to vlastně, že už si na to zvyk, ale že to je vlastně spíš na překážku, že je to dobrý ano. na grinder, na balení chlapů, ano. ale prakticky potom pro to použití to není vždycky úplně komfortní. Tak záleží, kdo je trénovaný a co bolí a ne. Že? No jasně, to jsme tam přesně nějak jako probrali. Co to tak stojí? Pojďme si ještě říct, že když bude člověk chodit jednou za rok, třeba řekněme, aby to furt bylo v kondici, že to řeknu akulantně. V kondici záleží, kolik kdo potřebuje. Ale, protože je to na mililitry. Mm-hmm. Takže tam můžeme dát 5 mililitrů, 10 mililitrů a než 20 mililitrů. 20 mililitrů už je docela dost, to jsou skoro 2 deci, jestli počítám správně, takže když si představíš 2 deci, tak... To je dva, no nebudou 2 deci. Ne, to bude půl kapaňáku. Ano, půl kapaňáku. Ano. Tak, no. No, to není asi úplně málo. To není, no. No a co to teda tak může stát, aspoň rámcové, řekneme posluchačům? Od plus minus dáváme takovou ze začátku friendly cenu, takže 45 tisíc korun. Tak to si každý musí vyhodnotit i sám, jestli tak je to, o tom, je to o tom, jakože je to někoho třeba měsíční plat, nebo je to někoho dvouměsíční plat. Uh-huh. A pokud chce někdo ušetřit, tak já jsem si taky třeba musel ušetřit na nějakou věc, tak si dám třeba každý měsíc, nebo do třeba 2000 do prasátka a za... Na nový penis. Dva roky. Výborně. Za 2 roky máš nový pero. Výborně. Jak je možný, že jste jediný v tomhle tom ohledu? Sám si říkal, že děláte tohle jako jediný, proč to nedělají ještě jinde? Dělají to v Rusku a já jsem měl kamaráda G, který byl můj velmi blízký kamarád, plastický chirurg a před válkou ještě s Ukrajinou a naštívil ještě několikrát mě a na jedné klinice udělal workshop
Já jsem tam naštěstí byl a naučil jsem se to a naučil jsem to své lékaře. Takže přímo ty si to taky prováděl. Udělal jsem to poprvé svému příteli, který to vůbec nepotřeboval. Měl 21:5 a tím pádem, když jsem přišel domů a říkal jsem mu, že ho zvičím, tak mi řekl, že jsem se totálně zbláznil. A měl tu důvěru, že ti teda dal měl toho nejdražšího svýho skalhot a ty si do něj píchnul jehlou. Jo. Si to vůbec neumí představit. Ne, to mě neznáš ještě. No to evidentně zjišťuju. Výborně, takže to bych úplně nečekal, že tohle se dozvím a že to funguje takhle jednoduše. Já myslím, že co se týče toho přehledu, co se všechno tak jako může dělat, jsme to krásně jako prošli. Jsem moc rád, že jsme se teda dozvěděli i o tomhle s tom zvětšením, protože to je opravdu asi musím ještě nová říct, věc. Že potom... Vlastně, když jsme měli ještě několikaletý vztah, tak vlastně já jsem viděl to střebávání u něj, jako, že jsem to mohl jako vlastně jako korigovat a tak. A musím říct, že měl ještě větší citlivost žaludu a celkově při intimní stránce, tak mu to ještě více vyhovovalo a samozřejmě on byl šťastný a on byl vlastně jako pyšný na to, že má takovéhle proporce a ještě měl fakt jako hezký penis. A ještě my jsme ho prostě dotunili. A on se prostě... No, on něco dotunil sám, protože jsi byl pyšný sám na sebe, na svou práci. Teda. Jo. A já teda musím říct, že jako fakt byl jako fakt o ty další 3 roky strašně moc šťastný a neopakovali jsme to, protože to nebylo potřeba, protože to tam pořád bylo. Uh-huh. Takže jak říkám, každý spalujeme jinak. Uh-huh. A odbouráváme látky jako kyselá hornová nebo toxin. No je to zajímavé. Já jsem strašně rád, že tady vlastně zaznělo to, že každý má tu možnost se vydat tou svojí cestou. Jak v těch předchozích epizodách, kde jsme probírali to, že někdo je spokojený tak, jak je, ano. Někdo to bříško chce si vyžrat, že to ano. Tak řeknu, ano. Jiný si ho nechá jako otca, takže vážení a milí, udělejte si názor sami, jestli je třeba si nechat zvětšit penis nebo ne, jestli bříško spíš chceme větší, nebo si ho spíš necháme otca. Tak a já tě do toho ještě jednou skočím. Teď další trendem je bělení řitního otvoru. Čím jsi starší, tak je tmavší. Pigmentuje ten řitní otvor. Mm-hmm. Takže když chceš mít takový den jako za mladá růžový, tak máme na to speciální laser, anebo prodáváme mýdla, které se světlují anální otvor, řitní otvor. To je neskutečný. To probereme příště už, ale to už je jenom taková ukázka. Takže máte možnosti a udělejte si názor sami, co je vám blízký, co chcete a hlavně si zamyslete nad tím, to je za mě jako velký poselství, si troufnu říct, jestli vlastně to děláte pro sebe nebo pro to okolí, jak vnímáte sebe a jak vnímáte toho, kdo se vám líbí, protože tady jsme viděli jasný příklad, že ty vlastně vnímáš krásu svého partnera úplně z jiných věcí, který sám na sobě nemáš. Přesně tak. Já prostě potřebuji chlopáče a žádného boholeného modelka, není nic pro mě. Já zase potřebuji většinou chlapce bez břicha, ale zase třeba můj partner, to moje břicho má moc rád. No. Já ho třeba rád nemám, to je ten rozpor. No a vidíš, a když by se ho právě třeba odsála, nebo kdyby jsme s ním něco udělali, tak já si myslím, že by si udělali jedině chybu. Buď sám sebou, a když tak přijď, jenom si trošičku prostě třeba udělat takový refresh obličeje, ať vypadáš prostě pod štědrovečerním a stromečkem anebo celkově při večeři fresh a spokojený. Ale ono, víš co, ani plastická chirurgie, ani dermatologie nenahradí to, když jsi šťastný. A když jsi šťastný a zamilovaný, tak není na ní nad to. To je nejdůležitější. Roberte, moc krát děkuji, že jsi přišel. Já ti moc krát taky děkuji za tvoje pozvání a budu se těšit na příště. Tak jo. Mějte se krásně, posluchači, díky, že jste poslouchali a zase za týden ahoj. Mějte se hezky.